Můžeme vyběhnout i před? Jo, jasně. Ne? No, pípnu. Tak já ti ne! Takže pozor, všichni potratí. Pěkně ty. No to je hrozný kus, ty vole, to vidíš, viď? Do kopce. Ty korálo, kam mám popiš nás tím rozdělovačem při útoku zase, ty vole, když to bylo vždy říkám, město blbě. Spidu zbyšku, pěkně, to s rozvahou. Tak, to je ono. To tam nebyla zbyšku. No říkáš, že ještě nám posled loni. Jedem. Pěkně mi ráz. To je ono. Máš to, výborně. Je tam a val ho. Dobře. Tak, ono a val ho. Nám dobíhá do cíle a už se nám připravuje družstvo z pohody.